Kolik času byste asi potřebovali na seznámení s krajem Severní Moravy a Slezska? Léta byste jim mohli putovat, poznávat a obdivovat rozmanitost a krásu zdejší přírody, v kteroukoliv část roku vychutnávat atmosféru krajiny pusté a divoké, i té, jež ruka člověka po dlouhá staletí přetvářela k obrazu svému a zanechala tak dnešním generacím jedinečné památky. Na vrcholcích kopců středověké hrady a zříceniny opředené bájnými příběhy a legendami. V historických centrech někdejších královských měst skvostné chrámy a kostely, barokní sloupy a kašny na náměstích, zámky i honosná šlechtická sídla a stejně tak i nechvalně proslulé, přesto unikátní industriální památky z doby, kdy prosperitu celého kraje zajišťovaly doly a hutě. Cesta za poznáním je jako nikdy nekončící příběh a tak i pozvánka na dobrodružný výlet v čase i prostoru tímto krajem jest jen malou ochutnávkou toho, co tento malebný kout naší země nabízí. Vyprávění o Hrčavě by mohlo začít jako v pohádce. Za devatero horami a devatero řekami. Tahle vesnička má však nejen jedinečnou polohu uprostřed vpravdě pohádkové krajiny, ale i zajímavou historii. Do dnešního dne se tu dochovala řada roubených stavení. Mezi zajímavé ukázky dřevěné architektury určitě patří i kostelík z 30. let minulého století. Svatostánek je zasvěcen svatému Cyrilu a Metodějovi a jeho zvon slyší lidé vyzvánět hned ve třech zemích najednou. Hrčava totiž leží nejen na nejvýchodnějším okraji naší země, ale zároveň v místě zvaném Trojmezí. To proto, že se právě v jejím katastru setkávají hranice tří států – České, Polské a Slovenské republiky. Během pouhé chvilky se tak můžete stát návštěvníky těchto tří zemí. O odlehlosti místa svědčí jistě i skutečnost, že byl právě v těchto lesích roku 1914 zastřelen údajně poslední vlk žijící v Beskydech. Anglický park a barokní zámek v centru někdejšího panství Kravaře patří určitě k těm nejkrásnějším místům na Opavsku. Původní středověká tvrz, zmiňována poprvé v listině z roku 1377, byla později přestavěna ve stylu vrcholného baroka. Stalo se tak v první polovině 18. století za Jana Rudolfa Eichendorfa. Nejstarší částí zámku je kaple na nebevzetí Panny Marie, datovaná rokem 1662. Stála tu tedy ještě před onou rekonstrukcí a dochovala se ve své původní podobě. Portrét Marie Terezie najdeme v barokním interiéru zámku, přibližujícím život tehdejší šlechty. Jak záhy zjistíte, v pánské ložnici nesmělo chybět modlitební klekátko ani šperkovnice. Nejvýznamnějším rodem, který sídlo spravoval až do konce 18. století, byli Eichendorfové. Za jejich éry, na počátku zmiňovaného věku, došlo také k vybudování zámeckého parku na místě původního lužního lesa. Na ploše 19 hektarů byl koncipován v anglickém stylu tak, aby byly dodrženy paprskovité průhledy na zámeckou kapli. Na
Na úpatí Beskyd, na obou březích řeky Lubiny, leží město Příbor. Ačkoliv je jedním z nejstarších sídel severovýchodní Moravy, dobu svého založení, tedy 13. století, pamatuje už jen kostel Narození Panny Marie. V minulosti tu žila řada zajímavých a významných osobností. Tak například v domě číslo 41 na rohu náměstí prožil dětství svatý Jan Sarkander. O kousek dál a o 200 let později pak v tomto domě rodiče a babička slavného rodáka z Hukwald Leoše Janáčka. Od roku 1989 je historické centrum městskou památkovou rezervací, patří k němu i rozlehlá barokní budova někdejšího piaristického kláštera, koleje a gymnázia. Zvláště cenná je jeho štuková výzdoba stropu v bývalém refektáři. Samotný klášter založil roku 1694 olomoucký biskup Karel II. Z Lichtenštejna Kastelkornu. Usaď se a rozjímej, vstaň a konej. Tato slova čteme před domem nejznámějšího rodáka, co město proslavil daleko za jeho hranicemi. Ano, řeč je o Sigmundu Freudovi, lékaři a zakladateli psychoanalýzy. V domě, kde se roku 1856 narodil, je dnes jeho muzeum, které do malého městečka Příbora každoročně přiláká stovky návštěvníků ze všech koutů světa. Rozsáhlé lesní a luční porosty v nivě středního toku řeky Moravy byly od konce 16. století v majetku rodu Lichtenštejnů. Dominantou jejich rozlehlého panství se posléze stal zámecký areál Nových zámků. Když v roce 1805 vyhořel, rozhodl se Jan Josef z Lichtenštejna přestavět nejen palác, ale i celé jeho okolí. Smělý plán se dokonce blížil pojetí lednicko-valtického areálu na jižní Moravě. Původně lovecká obora se změnila v komponovanou krajinu s řadou zajímavých druhů rostlin i romantických staveb, které sloužily jako zastávka lovců na lovu a případně na chvilku odpočinku. Jednou z nich je i chrám přátelství nad řekou Moravou. Kruhový lovecký pavilon, zvaný také Tempel, je dílem vídeňského architekta inženýra Josefa Fabricha. Šlechtický rod Lichtenštejnů je podepsán i pod tímto kamenným útvarem, takzvaným Čertovým mostem. Jeho podoba s mostem u takzvaného pekla v lednicko-valtickém areálu není náhodná, neboť na všech stavbách se podíleli stejní autoři. Nejinak tomu bylo i v případě honosné stavby připomínající antický chrám na vrcholu kopce Třesína. Z původní rychtářské síně se však na rozdíl od slavného jihomoravského protějšku mnoho nedochovalo. Krasové útvary, jako na Třesíně, tam ale nenajdete. Pod jeho vrcholem vyvěrá na povrch krasová voda říček Špraňku a Javořičky z Javořičského krasu. Průzkumem se prokázalo, že oba jeskynní systémy jsou dokonce podzemím propojeny. Javořičské jeskyně se pyšní nejkrásnější krápníkovou výzdobou v republice. Mezi ně patří i takzvané excentrické stalaktity neboli heliktity. Jsou to krápničky, které rostou navzdory zemské gravitaci všemi směry.
K největším atrakcím patří určitě i tyto záclonovité útvary v jeskyni s příznačným názvem Pohádková. I na povrchu, nad jeskyněmi, si však příroda dala záležet. Krajina na kopci Špraňku totiž skrývá v lesních porostech jedinečné bohatství, dnes státem chráněné jako národní přírodní rezervace. Pochlubit se může i největší skalní bránou na Moravě. Ta je pozůstatkem někdejší jeskyně, která se dostala na povrch při erozní činnosti potoka Špraňku. Ten ji v dávné geologické minulosti vymodeloval až do výšky bezmála 9 metrů. Město Jana Ámose Komenského. Tak bývá moravský Fulnek někdy nazýván, přestože nejslavnější učitel všech dob tu pobýval pouhé 3 roky. V budově, patřící tehdy jednotě bratrské, je dnes jeho památník. Tehdy v ní ale bývala škola a kostelík, kde Komenský učil a kázal. Komenský byl správcem zdejšího sboru mezi léty 1618 a 1621. S jeho odchodem však zanikl. Kaple byla znovu vysvěcena až v roce 1706. Ve Fulneku prožil Komenský patrně nejkrásnější léta svého života, třeba že byl později ještě 2x ženatý a měl dalších 5 dětí. Expozice ho proto představuje i jako manžela a otce rodiny. Především ale coby učitele a spisovatele. Soudí se, že zde pracoval asi na 6 dalších spisech, z nichž většina byla vytištěna. Řada z jeho děl však byla v pozdějším období rekatolizace zničena či nenávratně ztracena. Nahlédnout tu můžete i do Bible Melantrichovy, pocházející z poloviny 16. století, v níž Komenský rád čítával, jakož i do 200 nejrůznějších jeho spisů, pojednání a knih. Právě ve Fulneku začal Komenský pracovat také na své mapě Moravy, nejpozoruhodnějším mapovém díle své doby. Kromě reliéfu a řek v ní vyznačil sídla, vinice, prameny a lázně, dokonce i sklárny a doly. Jako znamenitý pedagog zkvalitnil vyučování řadou nových metod a přesně v duchu nejslavnější z nich, škola hrou, učil Jan Ámos Komenský často své žáky v přírodě. Dnes je toho připomínkou pomník na Paloučku nad městem. Krajina Jesenického podhůří lákala kdysi nové osadníky nejen pro svou malebnost, ale i pro svou významnou dopravní polohu. A právě tady, na středověké cestě mezi Slezskem a Moravou, bylo založeno město Frýwald, později přejmenováno na Jeseník. Stalo se tak někdy ve 13. století a původní vodní tvrz byla na počátku 15. století přestavěna na patrovou obytnou budovu. Dlouhá staletí plnila voda v mohutném příkopu toliko obrannou funkci tvrzi i městu, dost možná proto, že lidem až do 19. století byly utajeny blahodárné účinky nedalekých pramenů. Světový věhlas městu přinesl až Vincenc Priznic, když poznal jejich léčivou moc. Prý pozoroval srnku, která si u pramene léčí ráno, a začal jeho vodou uzdravovat nemocné, jak znázorňuje sousoší v městském parku. Priznic se narodil v roce 1799 a svůj rodný dům později přestavil na vodoléčebný ústav, první na světě. Základem procedur byla voda, nejrůznější zábaly, ovínky, lázně, sprchy.
Jeho sláva se rychle šířila daleko za hranice a ústavy Priznicova typu dnes najdeme po celém světě. Slavný léčitel zemřel roku 1851. Je pochován v parku nedaleko lázní, které před lety sám založil a kam dodnes míří každoročně tisíce pacientů z celého světa. Voda z Jesenických hor začala na konci 20. století plnit ještě další funkci. Novou dominantou nejvyššího moravského pohoří se stala vodní přečerpávací elektrárna Dlouhé Stráně, unikátní technické dílo, největší svého druhu u nás, které vyrobí každý rok více než 250 000 kWh čisté energie. Zařízení pracuje na principu spojených nádob. Voda z dolní nádrže se v nočních hodinách, kdy pro elektřinu není využití, přečerpá do nádrže horní a v době energetické špičky voda odtud teče zpátky přivaděčem na lopatky turbín, roztáčí je a ta přes generátor vyrábí elektrickou energii. Rozdíl mezi úrovní obou hladin je více než 500 metrů, což znamená, že Dlouhé Stráně z českých vodních elektráren pracují s největším převýšením a navíc i s největší vodní turbínou v Evropě. Není tedy divu, že tohle jedinečné dílo pod pradědem bylo zařazeno mezi 10 největších divů Česka. Po dlouhá staletí patřilo královské město Olomouc k nejvýznamnějším moravským sídlům a svou roli kulturního, společenského i hospodářského centra si uchovalo až do současnosti. Už v 11. století stával na okraji olomouckého kopce hrad moravských knížat z rodu Přemyslovců. Do dnešních dnů však zůstalo jen málo důkazů o jeho někdejší důležitosti a mohutnosti. Nejstarší části románského paláce jsou ukryty v podzemí. Pochází však pravděpodobně až z první poloviny 12. století, kdy je hrad spojován se jménem olomouckého biskupa Jindřicha Zdíka. Ostatně proto bývá Přemyslovský palác nazýván často jako Zdíkův. Dnes je jeho rekonstruovaná část sídlem arcidiecézního muzea, jediného svého druhu u nás. V rámci unikátní expozice nazvané Ke slávě a chvále 1000 let duchovní kultury na Moravě představuje díla všech uměleckých oborů. V polovině 14. století byl na místě románské křížové chodby postaven čtvercový gotický ambit s rajským dvorem a studnou. Na stěnách ambitu se dochoval vzácný soubor pozdně gotických nástěnných maleb se zřetelnými vlivy tvorby Albrechta Dürera. Během 15. století byla k severní zdi přistavěna kaple svatého Jana Křtitele, v níž se dochovaly nástěnné fresky z počátku 16. století. Dnes je v ní uložen i originál sousoší Olivecké hory, jedné z nejvýznamnějších památek pozdně gotického sochařství v českých zemích. Vrcholně barokní umění představuje v expozici slavný kočár biskupa Ferdinanda Julia Trojera. Vůz samotný váží 3 tuny a dostat ho do původního lesku trvalo restaurátorům téměř 2 roky. Arcidiecézní muzeum však ukrývá i další unikáty. Liturgické předměty reprezentují nejcennější práce zlatnických a klenotnických dílen, včetně monstrance zvané Zlaté slunce Moravy.
S více než 100 metrů vysokou věží patří katedrála svatého Václava neodmyslitelně k panoramatu Olomouce. A stejně tak je toto místo spjato i s její historií, neboť se na něm odehrávaly důležité dějinné události daleko přesahující hranice města, včetně prohlášení Matyáše Korvína za českého krále roku 1469. Na místě původní románské baziliky byl postaven gotický kostel, který prošel mnoha úpravami. Poslední novogotická přestavba z konce 19. století z něj učinila jeden z nejkrásnějších příkladů této architektury u nás. Více než 200 let zasahovali do dění ve městě členové řádu Tovaristva Ježíšova. Důraz, jaký jezuité kladli zejména na pedagogickou činnost, dokládá i honosná budova jejich koleje, postavená v první polovině 18. století. Součástí rozlehlého areálu je také barokní kostel Panny Marie Sněžné, jedno z děl stavitele Michaela Kleina z Nisy z roku 1712. Monumentální interiér je výmluvným důkazem tehdejší moci a bohatství olomouckých jezuitů. Období barokního rozkvětu města však nejlépe reprezentuje sloup Nejsvětější trojice na Horním náměstí, zapsaný v roce 2000 na seznam světového kulturního dědictví UNESCO. S jeho stavbou začal v roce 1716 kamenický mistr Václav Render a roku 1854 ji slavnostně vysvětil kardinál Trojer za osobní účasti císařovny Marie Terezie. Dominantou historického centra Olomouce je také radnice, která už po 6 století symbolizuje hospodářský a politický význam někdejšího královského města. Měsících, k potěše všech výletníků, výjíždí pravidelně na úzkokolejnou trasu mezi Třemešnou a Osoblahou historická souprava vlaku. A to navzdory skutečnosti, že parní provoz u nás skončil už před 20 lety. Poprvé se po těchto kolejích rozjel úzkorozchodný vláček už v roce 1898. Dát do pohybu tuhle dámu v požehnaném věku, která musí na cestě překonat více než 100 oblouků, není jen tak. Pomáhají jí v tom sice speciální otáčecí nápravy, ale i tak spotřebuje na půl druhého kubíku uhlí a 4x tolik vody. Před každou jízdou je navíc potřeba lokomotivu namazat a řádně zkontrolovat. Teprve pak může zahoukat a přivítat ve vagónech cestující. Trať je dlouhá 20 km a 175 metrů, přestože silnice mezi oběma městy sotva 15 km. Důvod je prozaický. Tehdy totiž nepovolovalo CK rakouské mocnářství budovat kratší trať než 20 km. A tak stavitelům nezbývalo než vzdálenost uměle navýšit. Což jistě turisté dnes ocení a vůbec jim přitom nevadí, že rychleji než 30 vlak nejede a že saze v očích občas pořádně zaštípou. Všichni si totiž jízdu náležitě užívají. Děti, které jedou většinou vůbec poprvé a ti dříve narození, nostalgicky vzpomínají na doby, kdy pískot lokomotiv a oblaka dýmu nad tratí neodmyslitelně dotvářely naši krajinu. Hanácko patří k nejúrodnějším částem Moravy a stejně tak je bohatá i jeho historie. K nejznámějším místům z tohoto pohledu patří jistě i Cholina. Malá obec se totiž pyšní poutním kostelem na nebevzetí Panny Marie. Historie svatostánku sahá až do 14. století.
Původně gotický kostel prošel mnoha úpravami a tak nese stopy hned několika slohů. Vzácné renesanční náhrobky vedle oltáře patří místním šlechticům, pánům z Chudobína a z Haňovic. Pocházejí z 80. let 16. století a jsou zde vyobrazeni jak majitelé panství, tak jejich děti. Proč se ale stala Cholina poutním místem, po svatém kopečku u Olomouce dokonce nejvýznamnějším na celé Hané, má ale jiný důvod. Zasloužila se o něj panna Marie Cholinská. Její soška byla vyrobena počátkem 15. století a záhy se stala ozdobou zdejšího kostela. První zmínka o zázracích pochází z roku 1637 a od té doby je tu podle letopisů doloženo 36 zázračných uzdravení. Do Choliny láká poutníky téměř 6 století a milovníky umění i barokní socha svaté Barbory. Opava. Bývalé královské město a bezmála dvě století metropole Českého Slezska. Dlouhé dějiny tohoto sídla dokládají četné architektonické památky světské i církevní. K hlavním dominantám historického centra patří secesní budova nové radnice, zvaná Hláska, to podle 60 metrů vysoké strážní věže. Postavena byla na počátku minulého století na místě, kde již od středověku stávaly kupecké domy. K nejstarším památkám v Opavě patří gotická katedrála na Nebevzetí Panny Marie. Výstavba trojlodní katedrály z režného cihlového zdiva začala ve 14. století, výzdoba interiéru však po požáru v roce 1689 prošla barokní úpravou. Světské architektonické klenoty zastupuje nepochybně budova Slezského divadla. Patří totiž k nejstarším stavbám svého druhu v České republice. Slavnostně byla otevřena 1. října roku 1805. Opava se ale může pochlubit ještě jedním primátem. Už totiž v roce 1814 tu bylo založeno gymnazijní muzeum, první instituce tohoto charakteru na území dnešní České republiky. Historická novorenesanční budova pak byla pro potřeby umělecko-průmyslového muzea postavena na konci 19. století. Rozsahem svých sbírek je dnes Opavské Slezské muzeum třetím největším v Čechách, na Moravě i ve Slezsku. K významným opavským památkám se řadí i kostel svatého Václava. Už roku 1336 byl tehdejší dominikánský svatostánek vysvěcen a v dalších staletích prošel všemi slohovými úpravami od gotiky až po současnou barokní podobu z první poloviny 18. století. Ještě hlouběji sahají kořeny minorického kláštera. Jeho založení se totiž datuje první polovinou 13. století a je tak jednou z nejstarších staveb v Opavě, třebaže z jeho původní podoby zbylo jen velmi málo. V centru dnešního města se však dochovala, a to i přesto, že byla Opava na konci druhé světové války z velké části zničena, řada měšťanských a šlechtických domů. Většina z nich s renesanční či barokní fasádou. K těm, jež ponejvíce poutají pozornost, patří jistě Sobkův palác. Okázalá barokní stavba byla postavena v roce 1733 a o čtvrt století později po ničivém požáru restaurována Maximiliánem Jindřichem Sobkem z Kornic. Tak jako hornímu náměstí dominuje budova nové radnice, je ozdobou náměstí dolního Mariánský sloup a monumentální stavba kostela zasvěceného svatému Vojtěchovi. Zprvu filiální kostel chrámu na Nebevzetí Panny Marie přešel posléze pod správu jezuitů.
a právě za působení členů Tovaristva Ježíšova získal exteriér i interiér svatostánku ve druhé polovině 17. století současnou barokní podobu. Freskovou výzdobou byl pověřen brněnský malíř František Řehoř Ignác Eckstein, zatímco autory celé přestavby byli Jakub a Mikuláš Brašeovi. Okázalá fasáda měla symbolizovat znovu posílenou katolickou víru ve městě. Jednou z nejstarších lidových dřevěných staveb se pyšní beskydská obec Guty. Kostel Božího těla tu totiž slouží už bezmála 450 let. Trámy jsou místy silné více než 60 cm a podle letokruhů se stáří některých z nich odhaduje na bezmála 700 let. Stromy tedy začaly růst někdy v době, kdy se narodil nejslavnější z českých králů Karel IV. V původní konstrukci nebyl použit jediný kousek železa, všechno je zkrátka jenom ze dřeva. V porovnání s jinými dřevěnými kostely patří ten gutský k těm větším, třeba že bohatě zdobený interiér působí poněkud stěsnaným dojmem. Církví byly dřevěné kostelíky považovány za jakési provizorium, přesto dokonale napodobovaly zděné stavby. Unikátní je zejména zdejší kruchta, neboli kůr, svým tvarem připomínající písmeno L. Bohatě zdobený dekor, tak jako celý interiér, je dílem místních umělců. Kostel v Gutách za celou dobu své existence prošel jen minimálními úpravami a tak patří k těm nejcennějším stavbám svého druhu u nás. Chráněná krajinná oblast Beskydy je vůbec největším územím svého druhu v České republice. Na ploše bezmála 120 000 hektarů najdeme velmi cenné původní pralesovité porosty karpatských lesů a tak jsou moravskoslezské Beskydy dnes jediným pohořím u nás, kde žije společně medvěd, vlk i rys. Příroda tu navíc vytvořila i mnoho ojedinělých útvarů. Patří k ním především pseudokrasové jeskyně, které vznikly rozpukáním velkých bloků pískovců ve zdejším takzvaném flišovém pásmu. Pozornost vzbuzuje zejména tento takzvaný čertův stůl, jehož někteří dokonce považují za obřadní místo dávných Keltů. Valaši jeskyním říkali Djúry a k mnoha z nich se váží pověsti a legendy, například o zbojníku Ondrášovi, který prý stejně jako Jánošík bohatým bral a chudým dával. To jiný příběh je spojen s bájnou horou Velká Čantorie, která prý v sobě ukrývá nejen poklady, ale i spící rytíře, tak jako v Čechách proslulá hora Blaní. Velká Čantorie je současně nejvyšším vrcholem ve východní slezské části Beskyd. A jelikož se lidem odpradávna nabízel z jejího vrcholu velkolepý výhled, byla na něm před časem postavena rozhledna. Dnes z ní můžete dohlédnout hned do tří států, neboť leží při hranici České republiky s Polskem a Slovenskem. Beskydy si své jedinečné kouzlo a atmosféru uchovávají po celý rok. Stěží bychom v nich ale hledali jiné místo, které by lákalo k návštěvě více než sedlo Pustevny, bájná hora Radhošť či proslulá socha pohanského boha Slovanů Radegasta. K neodmyslitelným symbolům Beskyd patří už od 30. let minulého století. Ještě staršího data jsou ale slavné, vpravdě jako z pohádky vystřižené stavby Dušana Jurkoviče, bývalých útulen a dnes stylových restaurací a hotelů Mamněnka a Libušín, datované už rokem 1898.
postavené byly z popudu turistického spolku Pohorské jednoty Radhoštské, vůbec prvního sdružení svého druhu v někdejším Rakousku-Uhersku s cílem návštěvu hor a zajímavých krajin moravsko-valašských usnadňovati a k ní povzbuzovati. Ušlechtilý záměr byl beze zbytku splněn, přestože dnes jsou v zimním období největším lákadlem k návštěvě Beskyd lyžařské sjezdovky a běžecké tratě. Sníh se tu totiž udrží více než 150 dní v roce. K vyhlášeným střediskům patří i obec Bílá. Ta ale měla ještě na počátku minulého století největší zisky z těžby dřeva. Kvůli němu tu dokonce vedla i železniční trať a v korytě stejnojmenného potoka byly postaveny pro splavení pokácených kmenů takzvané klausy, systém vodních nádrží, které při jarním tání zaručovaly dostatek vody v korytě říčky, je dnes technickou památkou. Zajímavostí přírodního charakteru je v katastru Bílé pramen u potoka s příhodným názvem Velký smradlavý. Pramení tu totiž sirná voda. Navzdory nelibému odéru má však léčivé účinky. Základním stavebním materiálem bylo v obci vždy dřevo. Ostatně jeho těžba zaměstnávala po staletí nejvíce obyvatel a dodnes zůstává hlavní součástí místní architektury. K pozoruhodným stavbám patří jistě kaplička v přilehlé obci Hlavatá, nesoucí rukopis architekta Dušana Jurkoviče a zejména pak v centru Bílé kostel svatého Bedřicha. Vypadá totiž, jako by ho sem přenesli z daleké Skandinávie. Ojedinělou stavbu nechal v 70. letech 19. století vystavět olomoucký arcibiskup kardinál Langrad z Fürstenbergu. Základem konstrukce je 14 masivních sloupů, vytesaných z jediného kusu dřeva a s bohatě zdobenými hlavicemi. Zajímavostí interiéru je i stejný počet okének z leptaného karmínového skla znázorňující křížovou cestu. Bílá je ale dnes především synonymem pro rekreační a sportovní středisko se skvělými podmínkami k zimnímu sportování. Balzámem na zdraví je ale určitě i návštěva další beskydské obce Velkých Karlovic, jednoho z posledních míst, kde se lidé na Moravě trvale usídlili. Dnes ale patří k našim největším obcím a o zajímavá místa v ní rozhodně není nouze. Dochovala se tu řada původních roubenek a jedna z nich, sídlo bývalého fojtství z konce 18. století, byla dokonce nedávno povýšena na národní kulturní památku. V bývalém kupeckém domě z roku 1813 dnes sídlí muzeum a precizní práci zdejších řemeslníků můžeme obdivovat i na unikátní roubené stavbě kostela Panny Marie Sněžné z roku 1754. Je postaven nezvykle v půdorysu rovnoramenného kříže v architektuře lidového baroka. Tahle valašská obec však láká nejen svou historií a památkami, ale též malebným okolím. Neodmyslitelně k němu patří i bájná hora Soláň, která k návštěvě inspiruje turisty i umělce, zejména malíře a fotografy. Ostatně proto se jí také říká Valašský Olymp. A výsledky jejich práce pravidelně prezentuje i galerie ve stylové zvonici přímo pod vrcholem. Kouzelné výhledy do kraje, často až na slovenskou Malou Fatru, nabízí rozhledna na Čubově kopci. Postavena byla ve tvaru valašského klobouku a je součástí jedné z nejdelších naučných stezek v Evropě, Javornického hřebene. Jako na dlani odtud budete mít i národní přírodní rezervaci Půlčínské skály, která v zimních měsících nabízí jedinečnou podívanou. Ve skalních puklinách a převisech totiž vznikají mohutné ledopády a rampouchy,
jejichž hnědé zbarvení způsobuje sněžná řasa. Jedinečné ledové království tu rok co rok panuje vždy od ledna až do začátku jara. Hrad Starý Jičín je již po staletí jednou z nepřehlédnutelných dominant severní Moravy. Stojí totiž na starojickém kopci, odkud vždy bylo možné kontrolovat široké okolí. Přesto o jeho vzniku mnoho nevíme. První písemná zmínka o hradu je z roku 1240. Mezi nejvýznamnější rody, které vlastnili Starý Jičín, patřili páni Skravas a Žerotínové. Po 30leté válce ale hrad začal chátrat a od 18. století je opuštěn. Dnes už z něj zbyla sice jen zřícenina, přesto však dokáže své návštěvníky okouzlit, a to především svou výjimečnou, vpravdě romantickou podobou. Nejlépe dochovanou částí je hranolová hradní věž. Ta totiž byla dlouhou dobu zastřešena a tak na rozdíl od ostatních částí hradu nemilosrdnému hlodání zubu času nejdéle odolávala. Dnes v ní mimo jiné najdou návštěvníci gotického rytíře a kompletní středověkou zbroj. Jako každý správný hrad je i Starý Jičín opředen mnoha pověstmi a legendami. Prý na něm bydlí Bílá paní, údajně manželka posledního majitele rodu pánů Skravas. Nikoho však nestraší, je vlídná a jen se v noci prochází po hradbách. K lidové architektuře moravskoslezských Beskyd patří neodmyslitelně dřevěné kostelíky. Bohužel se jich v původní podobě už mnoho nedochovalo, o to větší pozornost si zaslouží ten v Sedlištích. Kostelíček Všech svatých pochází z roku 1638. Zvenčí působí věkem omšelá stavba skromně, avšak o to více budou překvapeni ti, kdož do ní vstoupí. Bohatá výzdoba je ukázkou dvou stavitelských a uměleckých slohů, starší barokní a novější, která pochází z druhé poloviny 19. století. První zmínka o kostele v obci však pochází už z roku 1305, a tak je pravděpodobné, že některé trámy podpíraly ještě původní gotický svatostánek. Unikátní jsou i nedávno odkryté nástěnné malby ze 17. století. Na severní Moravě podobných zachovalých památek mnoho nenajdeme, a tak patří Sedlištský kostel k největším pokladům sakrální lidové architektury u nás. Moravským Betlémem bývá nazýváno malebné městečko Štramberk s neodmyslitelnou dominantou na skalnatém vrcholu zámeckého kopce bezmála 40 metrů vysokou válcovou věží, známou jako Štramberská trůba. Je pozůstatkem někdejšího gotického hradu Štralemberg, který byl založen koncem 13. století a která už více než 100 let slouží jako rozhledna. A v skutku je na co se dívat. Malebné městečko s dochovanými středověkými hradbami, měšťanskými domy na náměstí a hlavně s architektonickým unikátem, který představuje urbanistický soubor lidové architektury roubených chalup pocházejících z 18. a 19. století. Ostatně právě ten dal Štramberku onu přezdívku a dnes je součástí městské památkové rezervace. Navštívit Štramberk zkrátka znamená vrátit se o několik set let zpátky. Atmosféru dávných dob každoročně s příchodem nové turistické sezony
umocňují tradiční historické slavnosti, kdy do města přijíždějí rytíři, kejklíři, muzikanti i prodejci lidových řemeslných výrobků a místních pochoutek, včetně proslulých štramberských uší. Nejstarší historii tohoto místa je však potřeba hledat za branami městečka na severním svahu přilehlého kopce Kotouč. Právě tady, v jeskyni Šipka, byl totiž učiněn objev, jež z tohoto místa rázem udělal světově proslulou archeologickou lokalitu. V roku 1880 v ní profesor gymnázia z nedalekého Nového Jičína Karel Jaroslav Maška prováděl výzkum a ve výklenku chodby zvané Jezevčí díra v popelu ohniště asi 1,5 metru hluboko objevil část čelisti neandrtálského dítěte. Stáří nálezu se odhaduje na úctyhodných 40 000 let a její kopii si můžete prohlédnout ve Štramberském muzeu na náměstí. Od nálezu uplynulo už 130 let, ale další nečekané poklady odkryla štramberská příroda teprve nedávno. Díky unikátním objevům byla proto nad městem v bývalém vápencovém lomu založena botanická zahrada. Na ploše bezmála 10 hektarů dnes chrání vzácný genofond štramberské flóry. Svůj domov si tu ale našli i někteří přísně chránění živočichové, jimž vyhovuje zdejší terén i klimatické podmínky připomínající daleké Středomoří. Nepřehlédnutelnou dominantou krajiny nedaleko Bílovce na Novojičínsku je dřevěný, více než 100 let starý větrný mlýn. Svému účelu už neslouží a je tak jen připomínkou doby, kdy bylo právě větrné mlynářství v celém okolí nejvýznamnějším odvětvím venkovského průmyslu. Dochoval se ve své původní podobě a tak je názornou ukázkou technologie mletí. Menší kolo má průměr bezmála 3 metry, to větší dokonce 3,5 a přes tuto takzvanou kladnici obě roztáčely kameny neboli mlýnská složení. A protože tu byla dvě, produkoval tento mlýn dvojnásobné množství než ostatní. Složité soukolí se tu roztáčelo ještě v 60. letech minulého století. Tam, kde se vlévá říčka Lučina do divokých vod Ostravice, vypínají se na ostrohu mohutné hradby Slezsko-Ostravského hradu. Postaven byl ve druhé polovině 13. století, aby dohlížel na důležitou obchodní cestu směřující z Opavy do Krakova. O jeho významu svědčí jistě i skutečnost, že obranné zdivo o síle 2,5 metrů sahalo až do výše 4 metrů. Dodnes se sice zachovalo původní půdorysné řešení hradu, avšak jeho podoba doznala za uplynulá staletí velké úhony. Největší ránu mu přinesla 30letá válka a posléze i těžba uhlí, spojená zejména s rodem Vilčků. V jehož majetku byl od roku 1714. V důsledku dolování poklesl hrad o celých 16 metrů. Od poloviny 19. století hrad chátral a své zmrtvých vstání zažívá teprve v posledních letech. V roce 2008 přibyla dokonce nová hradní kaple se sochou svaté Hedviky, patronky Slezska, či mučírna k vymáhání práva útrpného. Ta naštěstí svému účelu neslouží a také největšímu trestu, odsouzení k zániku, hrad naštěstí unikl. Dnes je dějištěm kulturních akcí a pro Ostravany i návštěvníky města ideálním místem k odpočinku a relaxaci.
Za 200 let průmyslového rozvoje si Ostrava získala řadu nepříliš lichotivých přídomků. Černá a bez historie. Přitom po celou tu dobu v ní generace architektů budovali pozoruhodná díla. Patří k nim určitě i Nová radnice, největší stavba svého druhu v České republice s nejvyšší věží. Prvorepubliková budova je dílem architektů Vladimíra Fischera, Františka Koláře a Jana Rubého. Z ochozu věže ve výšce úctyhodných 73 metrů se nabízí v skutku nevšední pohled na moderní centrum někdejšího ocelového srdce republiky. Pozornosti neunikne zejména kulisa nejprůmyslovější části města Vítkovic. Kdyby Marie Terezie nepřišla ve válce s Pruskem v roce 1742 o Slezsko, byly by možná Vítkovice nevýznamnou výskou u Ostravy. Ztracené útě však bylo nutné nahradit a prudký rozvoj urychlil i objev uhelných ložisek v roce 1763. O osudu Vítkovic a de facto celé Ostravy tak bylo rozhodnuto. Provoz zdejších hutí se zastavil až v roce 1998. V dolní části bývalých vítkovických železáren posléze vznikl unikátní industriální skanzen. Do opuštěných průmyslových prostor se tak znovu vrací život. Architektonicky nejkrásnějším koutům v centru Ostravy patří určitě Jiráskovo náměstí, lemované zástavbou honosných secesních domů z konce 19. století. Projektovali je známí ostravští architekti, včetně Felixe Neumanna, a 5 z nich bylo zapsáno na seznam kulturních památek. Dnes je Kuří rynek, jak ostravené náměstí častěji přezdívají, součástí městské památkové zóny Moravská Ostrava. Ta je dokonce největší v celém kraji a její součástí je i chrám Božského Spasitele. Neorenesanční stavba byla postavena v 80. letech 19. století podle návrhu architekta Gustava Meretti. Inspirací mu zjevně byla římská katedrála Santa Maria Maggiore. Jen o pár let mladšího data je další pozoruhodná architektonická památka Polský dům. Secesní budova krakovského architekta Stanislava Bandrovského byla postavena jako společenské a kulturní středisko prosílící polskou menšinu ve městě. Všem obyvatelům bez rozdílu národnosti sloužila až do roku 1930 stará radnice na Masarykově náměstí. Ostrava nemá sice dlouhou a bohatou historii jako jiná města, o to více dnes hledí do budoucna. Chce se zbavit nálepky špinavá a nevlídná a svým obyvatelům i návštěvníkům nabízí pestré vyžití volného času.